Kdy končí zodpovědnost člověka za své činy, za svá slova? Nekončí. Nebo? Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ty tohle teď podepíšeš a my ti na chvíli dáme pokoj. Já se bojím. Čeho se bojíš? Když někomu dáš slovo, tak to vlastně uzavřeš tu největší smlouvu. Ty prostě musíš mít sil, protože máš dvě děcka, rodinu a protože jiná možnost není. Kde má manžela? Můžeš od něj odejít. My bychom to pochopili. Ale já bych to nepochopila. Václave, já ti se vším vždycky pomůžu. Ale musíš mi říct s čím? Popřít slovo, které si dala. To je jako ztratit život za života.